K tomu se dá poznamenat třeba to, co říkal útočník Patrik Schick, k tomu, že se při tomto euru hodně létá po celé Evropě v tom nejširším slova smyslu. On říká, asi to vymýšlela hlava. To je tragédie, tyhle přelety šílený. A když se vrátím o rok zpátky do března minulého roku, tak vy sám jste napsal na Twitteru. Opravdu začínám být zvědavý, jak to bude s fotbalovým mistrovstvím Evropy. Geniální, bacha, ironie v závorce, nápad Platiniho. Roztáhnout šampionát po celé Evropě s neustálými přesuny, to byl majstrštyk. Co to znamená, že Češi a Dánové budou hrát v Baku? Vytáhli si nějakého cestovatelského černého Petra? No, dá se říct, že si ho vytáhli tím, jak hráli, protože bylo určeno tohle čtvrtfinále v Baku, ale ten nápad Michela Platiniho, kterého já mám za fantastického fotbalistu, ale za špatného funkcionáře, byl opravdu naprosto devastující pro evropský fotbal a já si troufnu tvrdit, že přišlo především proto, aby si Platini získal hlasy menších federací, až se zase bude volit předseda. To bylo asi hlavní krédo tohle rozhodnutí nebo hlavní motivace. Ale z mého pohledu je to naprostý nonsens, protože jsem zažil hodně šampionátů a jejich kouzlo je v tom, že se hraje na jednom místě. Maximálně ve dvou sousedících státech, jako byla Polsko, Ukrajina nebo Belgie a Nizozemsko. Mám trošku obavu, jak to bude vypadat při mistrovství světa, které se bude hrát na jednou ve Spojených státech, v Kanadě a v Mexiku. To je taky nápad za milion. Ale cestovat do Baku, když víte, že třeba Angličani hráli zatím všechna svá utkání doma ve Wembley. Další zápas budou hrát sice v Římě, ale pokud postoupí, tak zase semifinále a finále v Londýně. A mezi tím ostatní týmy cestují po Evropě jako nomádi a mají s tím samozřejmě spoustu starostí. To je na hlavu, já to nedokážu jinak říct. A... To, co popisujete s anglickým týmem, to je vidět jaksi na první dobrou, ale to je výsledek toho, co jste popisoval vlastně u Čechů a Dánů v Baku, to znamená, že to je výsledek toho, jakým způsobem hrají, protože to je přednastaveno předem, anebo to je prostě nějaká komparativní výhoda Angličanů? Je to napůl, protože jak byli vylosováni do skupiny, tak bylo jasné, že jejich skupina se bude hrát v Glasgow a v Londýně. Hmm. Ale potom samozřejmě, co se týká vyřazovacích soubojů v osmifinále, ve čtvrtfinále, tak tam už nikdo nemohl vědět, jestli postoupí z prvního místa, z druhého místa, ze třetího. A taky se jim mohlo stát, že budou hrát i čtvrtý zápas mimo Londýn. Nestalo se, vyšlo jim to dokonale. Tohle mistrovství Evropy nemá až tak úžasný náboj pro fanoušky, protože se fakt nemůžou nikde sejít, nemůžou nikde slavit dohromady. Samozřejmě covidová situace k tomu taky přidává svoje, tu nemohl nikdo čekat, nelze dávat nikomu vinu, ale je to prostě, když to řeknu hezky česky, divný. Není to takový šampionát, jak si představujete a jak by asi chtěli i hráči, jak by chtěli fanoušci a i novináři, protože i pro nás to cestování a testování a plnění podmínek, především tedy ve Velké Británii, fakt to není nic jednoduchého. Je možné, že ty přelety a to cestování, že může mít nějaký negativní dopad na výkony hráčů, ať už Dánové, Češi nebo kdokoliv, kdo pojede na jiná vzdálenější místa evropského kontinentu? Já to nedokážu úplně 100% posoudit. Spíš si říkám, že to může mít negativní vliv na kluky, kteří se třeba bojí létat a teď budou muset do Baku být 5 hodin v letadle nebo možná 5,5. A to může určitě s psychikou zacvičit, tím spíš, že vás čeká ještě cesta domů. Jinak to popisoval jeden z bývalých fotbalistů, že aspoň, že kluci jdou na to letiště a vypadnou z té izolace, kterou mají v hotelu, kde nic nemůžou je navštívit v podstatě ani rodiny, ani manželky, ani děti. A když jste v této situaci měsíc, tak vám to taky už musí trošku lézt na mozek, o tom není sporu. Takže možná, že to cestování je do jisté míry příjemné obzvláštění, ale taky je to v uvozovkách.